Takže čaučo lidi, mé jméno je Tobin Tví a dneska tu pro vás mám video s názvem Imitace! Imitace. A můžeme se rovnou pustit na imitace. Jako první tu máme Mimoně. Zadek. Banana, zadek. No. O nebože, dobré dál. Druhýho tu máme Mistra Beana. Tak jo, jdeme na to. No dobrý. Pane bože, já to vůbec neumím napodobovat někoho. Třetí tu máme Mickey Mouse. A kurňa. No tak to... Ne. No tak to zkusíme. Volám si Myška věc. Ha! Myška věc nám poví novou věc. Nebo jak to je? Nějak takhle to je. No. Čtvrtýho tu máme pana Milše Zemana. Dobrý den. Dneska vás tu vítám. No, to vyjádření k tomu, jak jsem malé modě šel na korunovací planoty. Já jsem se trošku opil. A hlavně jsem se tam pobil. No, přece to bylo asi vymyšlené, já nevím, jestli to říkal. Pátýho tu máme. Miláska. Nebo toho prostě takovýho toho skřeta z těch spána prstenů. Milášek. Tak jo, jdeme na to. Milášek. Pojď sem. Milášek. Tamhle je ten dům. Milášek. Dobré. Pak tu máme čipánky. Jej. Tak jo, jdeme na to. Ahoj. I wanna take me out. Dobrý. Sedmýho tu máme. Vancimberko. Tak jo, jdeme na to. Proč krachta? Dobrý, jdeme na to. Tam ten švanc. Co se děje? Dobrý, jdeme dál. Další, co máme? Homra si myšná. Taky jo. Já tě uskočím, ty jeden mrňavej! Dobré, to by mohlo být dobré. Tak jo, tady to by bylo z toto videa všechno, pokud se ti líbilo, hoď tam like, odběr a nezapomeň sdílet. A já se s vámi loučím a čau. Jo, čau.